A teď slíbené varování před nebezpečnou klimatizací. Hrozí riziko požáru. Společnost Sencor stahuje dva typy klimatizace, u kterých hrozí právě samovznícení. Na trh se dostali loni a většinu se už podařilo mezi zákazníky najít. Jenže stále ještě chybí 53 kusů. Ta bužírka se stáhla směrem dolů a v ten moment se kabel, který přivádí ke kompresoru elektrický proud, dotýká přímo měděné trubičky, kde dojde k prodření izolace těch elektrických kabelů a následně dojde k přímému zkratu. Ten v lepším případě vyhodí pojistky a v tom horším vzplane klimatizace. V chladícím okruhu je pod vysokým tlakem médium, je tam plyn a ten plyn je hořlavina. Zkratem dojde propálení dírky a následně pod tlakem unikne to chladící médium a ta jiskra to chladící médium zapálí. Loni se dostaly na trh vadné typy mobilní klimatizace Sencor SAC MT1221 a Sencor SAC MT1222. Mezi zákazníky jich zbývá 53 kusů. Pokud už ta klimatizace začne hořet, jako první musíme tu klimatizaci nějakým způsobem odpojit od proudu. A pak je možné začít hasit. Ideální je přehodit nějakou dekou, mít doma hasící přístroj. V tuto chvíli by tento výrobek neměl mít nikde k dispozici pro spotřebitele ani na e-shopu, ani v kamenné prodejně. Tento výrobek už se nesmí nacházet na našem trhu. Číslo vadné šarže a typu klimatizace najdou zákazníci z boku výrobku. Pokud ho mají doma, měli by ho i hned vrátit. Peníze dostanou zpět i bez daňového dokladu. Pavlína Fabiánová, CNN Prima News.